Vítejte, vážení a milí protiproudaři, nepodvolení v novém 24. roce 21. století. Strašně dlouho se to vyslovuje. Jsem rád, že si po poměrně dlouhé době vynechali jsme Tea Party. Opět spolu potkáváme. Jak jistě dobře víte, je s námi dnes člověk nadmíru vítaný. Pan Michal Svatoš, vítám vás u nás. Já vám děkuji, pane Hájku. Zdravím všechny posluchače pana Hájka, sledovatele pana Hájka a hlavně přeji všem hodně štěstí, zdraví a všeho nejlepšího v novém roce, co si to budete potřebovat, protože dneska pro vás mám dvě absolutní pecky, no, kterým se dostaneme a vždycky, než je budu říkat, tak řeknu a pecka jedna, pecka dvě. Moc děkujem za dobrý úvod. Já jsem sám zvědav a no helejte, pojďme na to. Já přesto, než se objeví pecky, mám obyčejné dotazy, protože ten 24. začal docela drsně. Jednak výhružným projevem rozvědčíka na Pražském hradě, jednak kroky vlády, která schválila, že bude usilovat o uzákonění korespondenční volby pro naše zahraniční občany. Ale já bych se přesto ze začátku ještě dotkl jedné věci, která mě zaujala, a já jsem to už i psal v tom projevu Pavlově, prezidenta Pavla teda, abych to byl přesný, kde kromě jiného nás vyzývá, abychom už dále nepátrali po zajímavostech a nejasnostech kolem toho střelce z Filozofické fakulty. Jak to čtete, tuto výzvu? No, velice jednoduše. Víte, Petr Pavel má úplně jiný názor než belgický minister spravedlnosti, bývalý Vincent van Quickenborn. V Belgii se totiž také střílelo v říjnu, byly tam dva samopalem zastřelení Švédové, a tenhle ten Quickenborn dva dny po střelbě odstoupil, protože belgická policie a justice nevykonali dostatek práce, aby tohoto pachatele před střelbou odhalili. A tady jsme u toho problému, že, jak vidíte, západ, ke kterému se ti naši vládcové chtějí přiblížit, tak tam se odstupuje za selhání policie. Tady je člověk, se drží toho kojita a naopak ještě vyhrožuje lidem, kteří s tím nemají nic společného. A když to chcete pochopit, tak velice jednoduše. Víte, tady proběhla velice zvláštní vražda na začátku v Klánovickém lese. Velmi zajímavé je prostě policie, tým, který ji vyšetřuje, je jednak kriminalistický, který vyšetřuje kriminalisticky. Jenže ta vražda byla zvláštní. Byl zastřelen kojenec nebo maličké dítě. To je mimořádná zvláštnost celé vraždy, která svědčí buď o tom, že samozřejmě střílel chladnokrevný pachatel, až blázen. A buď je to profesionál na objednávku, nebo profesionál, který si v Klánovickém lese čistil zbraň, a nebo velmi zvláštní, chtěl, aby do Klánovického lesa přijelo spoustu policajtů před jeho trestným činem, který plánoval uskutečnit v budoucnosti, a policajti tak nebyli v době trestného činu na místě, protože museli odpočívat, protože byli manémy v Klánovickém lese. To je naprosto běžné. No a nebo to byl blázen, nějaký naprostý maniak, kterému je všechno jedno. Jenže když máte tu informaci, že někdo zastřelil kojence, tak máte problém, kdy musí nastoupit Koudelka. A Rakušan musí vytvořit v každé normální společnosti mezirezortní tým s policisty, s tajnou službou, a ti musí zkoumat. A podívejte se, vrah v Klánovicích byl z Hostovně a Hostovně už jeden blázen z Klánovic střílel. To je jednoduchý vodítko, který se musí vždycky zkontrolovat. Za druhý, když máte nějakého blázna nebo velice podezřelou osobu, která zabíjí dítě, tak krom toho, že musíte prověřovat
jestli to není rodinná objednávka nebo nějaká pomsta, se musíte podívat taky, kdo jsou blázni. Kdo je potenciální blázen? A samozřejmě, že je přece jasný, že pokud se tady někdo vyzbrojil, dokonce i dnes Babišův napsal, že se vyzbrojil na dluh, že si půjčil milion. No to je neuvěřitelné. Je neuvěřitelné. Tak tady jsi blázen, student fakulty, která učí lidi bláznivý ty nové věci, tak si pořídí zbraně za milion, nebo si na ně půjčí milion, pořídí si jich 7-8 legálně a když dojde k vraždě v Klánovicku, tak to nikoho neznepokojí. Nikdo. Tady je selhání ne těch policajtů z toho odborného týmu opačně vyšetřují vraždu. Tady je selhání policejního ředitele, tajné služby a hlavně ministra Rakušana. A samozřejmě Fialy, protože Fiala měl okamžitě zavolat a tým, a policajty, a prověrka. A první, co se prověřuje, jsou vlastníci zbraní. A neříkejte mi, že policie není schopná odhalit. Teď je to úplně jednoduchý. Pošlete dotaz, kdo si? Když to dělá pár komisařů, kteří ty zbraně povolují nebo evidují. Kdo si objednal v posledním roce takové množství zbraní? Jednoduchá otázka, jednoduchá odpověď a máme ho. A pak samozřejmě se podívejte na celý ten průběh té akce. Oni jdou na jedno místo, nejdou na druhé místo, nejsou lidi. Proč najednou v Praze nebyli policisti k dispozici? No protože předtím řádili v Klánovickém lese. Oni totiž, když vyčerpáte zálohy policejní, unavíte, tak potom to je velmi zajímavá možnost, že si to tenhle člověk byl velice chytrý, dostal polskou cenu vynikající. Já jsem se na ty práce koukal. Já taky. Byl mimořádně inteligentní. Samozřejmě blázen, že? Ale mimořádně. No, můžu do toho vstoupit. Tam se samozřejmě nabízí, a tak já taky tu výzvu čtu, že není třeba tak úplně nejasno, co se tam vlastně všude kde dělo, a my se to dozvědět nemáme. To zveřejnění toho, že po té, co hlavně v alternativních médiích se všichni dohadují o tom, kde na to ten studentík vzal, tak dneska se dozvíme, že si půjčil asi milion. Studentovi. Já kdybych si chtěl půjčit milion, tak mě ho nikdo nepůjčí. Nemám čím ručit. On nemá taky čím ručit, ale jemu klidně milion půjčí. Já pořád si kladu otázku, jestli vůbec celá ta věc není od začátku úplně jinak. No, aby jsme se to dozvěděli, tak je velice jednoduché. Tak jako nevíme nic o poslední kauzi Dozimetr, která je od Rakušana, tak se tady objevuje nová kauza. Jako třeba podívejte se, od toho trestného činu už je dlouho. Já jsem ještě nikde nezachytil, že by někdo zveřejnil, ale možná už zveřejnil, jakou zbraní, z jaké vzdálenosti bylo to dítě, ta nejnevinnější ze všech obětí zastřelena. Protože pokud bylo zastřeleno delší zbraní z větší vzdálenosti, tak je to prostě všechno jasné. Jako prostě je to divné a prvním, proč myslíte, že odstoupil ten Vincent van Quickenborn? Protože se vyšetřovalo a přece nemůže v čele vyšetřování stát osoba, která nezajistila, ano, že k tomu nedojde. Ano. To je základní princip demokracie, tohle. Pokud se něco takového stane a je tady evidentní, tak se netají vyšetřování. Naopak a v čele vyšetřování v okamžiku, kdy se objeví pochybnosti, nemůže stát osoba. Jasně. A tady jsme u té politiky, protože Fialovi se rozpadla vláda, po Rakušanovi, kdo by tam byl další, tak odstoupil Michálek, pač ten dělal nějaké podivné ruské křefty, tím ostatní z toho, ten stan je velice podivné hnutí, no ostatně založil ho údajně miliardář. Krejčíř, který ho, a víte, o Krejčířovi se říká, že nesmí do republiky, protože by to způsobilo vážné, protože je to státní nebezpečí. No, zřejmě vláda nepotřebuje, aby Krejčíř vypovídal. No. Já nicméně bych na tohle téma nejraději vedl rozhovor jeden za druhým, protože zdá se mi trochu, že ten zájem jakoby o to uhasíná, veden médií korporátními, která o tom teď už soustavně mlčí. A já myslím, že my, kteří nejsme někým řízeni, o tomhle mlčet nesmíme a musíme se k tomuto tématu velmi vracet. Já moc děkuji za to, jak jste to načal, ale já mám vím, že všichni čekají na ty vaše pecky, ale já mám
Ještě předtím otázku druhou z toho vystoupení našeho milého sovětsko-natovského rozvědčíka. Ten výstřel z Aurory na Euro a okamžitá rozjetá kampaň ve většině televizí, především v české, která se snaží nás dostat veřejným mínění k tomu, že vlastně o nic nejde, tak proč bychom to nepřijali? Jak se na to koukáte? No velice jednoduše, já už vím, že jde o hodně, protože já si musím být přesně 3. ledna letošního roku, rotující šéf Evropské unie Alexander De Croo, pamatujete si, když rotoval Fiala, tak se schválili ty platby za ty imigranty, že bude platit do Německa výpalné, Němci se už těší, tak tenhle se nový rotující Alexander De Croo, Belgičan, oznámil, že Evropské unii docházejí miliardy, peníze, nemá peníze, euro je na tom špatně a proto se musí velmi rychle, razantně zvýšit daně. A všem, hlavně těm, co neplatí, těli v úvozovkách Evropanům, východ Evropanům, kteří, a těm, kteří mají tu vlastní měnu. Takže ten útok na to, vlastně na zavedení eura, je způsob, jak znovu naplnit bruselskou kasu, tedy ne Čes. Máte platit daně už přímo do Bruselu. Zatím platíte, si objednáte výrobek z ciziny, tak zaplatíte clo. A to clo, to nezůstává v České republice, to je majetkem Bruselu, to ten někoho přiznal, ale řekl, že to nestačí, dokonce už nebudou stačit ani ty obrovské miliardy těch nových poplatků za Green Deal, to znamená poplatku za plyn, ty daně z CO2, to taky ne, tak se musí brutálně nasadit nová daň na záchranu eura. No a tady máte ten starý problém. Euro se zachraňuje tak, že se k němu přidávají další a další, pokud možno nezadlužené země, tak, aby ty zadlužené, jako je Řecko, Španělsko, Itálie, jak si to přežili. Takže vidíte, že to je koordinovaná akce, tak jako určitě tomu prezidentovi někdo chytrý, ten projev psal, kdo ví, no, jasně. Kdo už má ty informace o to, vidíte, Alexander De Croo, ten Fiala s tím je ve styku velmi často, i říkal, a on to doslova řekne, zavedeme nové daně, tak vidíte, dostali jste, teď vidíte, nové daně jste dostali, nové tohle všechno, a teď dostanete nové další daně. Tak to je ta první pecka, že prostě chtějí, to euro tady musí být proto, aby jsme nemohli si řídit. Víte, Elvíra Nabiullina, Putinová šéfka centrální banky, tu nesnáší západní bankéři, ale říkají, že ona je jako Albert Speer. Je genius. A proč je genius? Protože má nástroj. Má nástroj samostatné měny. Tedy může devalvovat, může revalvovat měnu, může rozhodovat ovlivňovat výši inflace. Má svůj vlastní nástroj a Putin jí dává naprostou svobodu. A vidíte ty výsledky, celý svět, všichni bankéři říkají, Putina jsme nepojazili, protože ta Nabiullina nás s těma manipulacemi, s rublem a s měnou dokonale. A tadyhle jakýsi Petr Pavel, vidíte, třeba mu to poradila manželka. No, ono totiž, já myslím, že tohle je strašně dobře, že jste zmínil, že ono nejde jen, není to taková jen legrácka, z hlediska právě toho, že už nebudeme mít vůbec žádný nástroj v takové chvíli na to, abychom jednali trošku, aspoň malinko samostatně v té hospodářské politice a přebereme všechny závazky a dluhy, které nasekal Brusel, budeme za ně ručit v té chvíli. To už ručíme, pozor. No, z části, o jednu část. Teď budeme, 700 miliard ano, euro, ale teď ručíme. Budeme dlužit vlastně, teda ručit vlastně za všechno. Za celý dluh Itálie. Ano. A Itálie, to je přece typický příklad. Itálie, dokud nepřijala euro, tak nikdy nebyla ve velkých hospodářských problémech, i když v nich vždycky byla, protože mohla devalvovat, mohla... Měla chytrý bankéři, kteří dělali to sami, co Nabiullina, měli vlastní měnu. Měli vlastní měnu.
A já myslím, že ještě tam je ten jeden prvek, který bychom neměli, pokud je o euro, zapomenout, že totiž, a o tom se vůbec už nemluví, že je v okamžiku, kdy přistupuje nějaká země k euru, tak je stanoven kurz mezi tou korunou a eurem. Německo na tom dodneška ještě z toho žije, protože byl mu stanoven absolutně nerealisticky výhodný kurz. A takže ono, Německo, vlastně dnes dostává, abych tak řekl, daň z každého eura v celé té eurozóně, jde nějaký fenik, abych tak řekl, do Německa. Zatímco těm ostatním to udělali opačně, speciálně Řekům a poměrně i Slovákům. Čili to je několik prvků na to, jak nás opět dostat. Vy jste řekl moc hezkou věc, že potřebujou další zemi, která by tam vstoupila, aby. Protože já myslím, že přesně tohle byl plán Západu po převratu, že přebírali zase jednotlivé trhy a drancovali. To není plán, to je běžný chování kapitalistické společnosti. To je jako... No, ale tím, že všechny přifařili do svých těch, tak získali ty nové trhy. A zase z toho pár desítek let bylo možné žít. To je běžný systém expanze, prostě to se tak děje. Takhle díky téhle situaci se třeba Bejtové ve 30. letech velmi úspěšně vyhnuli velké hospodářské krizi, protože drancovali takhle Indii, Čínu a Spojené státy americké to tenkrát velice sálo. Mm-hmm. A když se podíváte jenom na to, jak se vyvíjí vztahy, jak se vyvíjely historicky vztahy libry, dolaru, eura a marky, tak vidíte, že vždycky, když někdo může drancovat, tak ta jeho měna nabírá hodnoty a po určité době, když už to území, které jak si ta měna ovládne, vydrancuje, tak to začne padat dolů. To jsou velice zajímavé všechny potom. Já rozumím, já jenom jsem na to chtěl prostě upozornit, protože myslím si, že to je jeden z těch nejdůležitějších prvků, proč někdo dneska rozhodl, že musí Pavel, Fiala a spol. Zatlačit na přijetí eura. No samozřejmě, bankéři chtějí zpátky své peníze. Podívejte se, typicky je to, tak my posíláme peníze na Ukrajinu, Evropané a Češi, a Ukrajinci velkou část těchto peněz posílají zpátky do Ameriky na dluhy bankéřů. Ano. Ty bankéři potřebují, ty si své peníze nenechají. Ano. No, nic, já bych chtěl ještě jedno téma, protože čekám pak na tu druhou pecku. A to téma je opět docela zjevné. Současně s tím, s tou kampaní pro euro, rozbíhá tato zlokoalice Fialova pokus o definitivní znemožnění poctivých voleb v podobě korespondenčního hlasování pro naše zahraniční, jsou to 100 tisíce, 400, 500 tisíc, to může být zahraniční občany nebo občany jsoucí v zahraničí. Proč to dělají, je zjevné, ale řekněte mi, jak se díváte na to, že tato nejnepopulárnější vláda ve svých dějinách popřevratových této země jde do opět něčeho, co nikdo nechce a co ví, že jí bude otloukáno o hlavu nepředstavitelně silně i v parlamentu, kde Babiš teda původně chtěl také korespondenční hlasování zavést, ale dávno od toho upustil. Proč to dělá? To je velice jednoduché. Volby, výsledek voleb rozhoduje 2%, 3% lidí a ty 3% lidí jsou k dispozici, to jsou různí. A to je velmi složitý, kdo jsou ti lidé. No. Ti lidé, protože jenom třeba, abyste si představili, tak ukrajinský prezident Zelenský nedávno prohlásil, že zavede korespondenční volby, protože Ukrajinu už ho nikdo nezvolí, protože bude hlasovat až 100 milionů Ukrajinců.
Takže, a přitom to jsou lidi, kteří, jako, rozumíte, to jsou lidi, kteří se odstěhovali před 100 lety, a ti si potom přijdou po jakési občanství, jakéhosi státu, nebudou tady platit žádné daně, nebudou s tím státem nic mít společného, ale můžou rozhodnout o tom, kdo nám tady bude vládnout. Představte si, že by Spojené státy americké začaly rozdělovat jakýmsi Američanům v cizině volební právo. No. Kdo jsou ti lidé? Kdo ti lidé budou? To není nic jiného, než pokus koalice. Topka, Stanti jsou nevolitelní. A všichni jenom šelhají, kde bysme nějaké vlast? Protože Češi je volit nebudou, tak si vyrobíme nějaké Čechy. Vyrobíme si nějaké Čechy. Nehledě na to, že to prostě je nástroj, dokonalý a vyzkoušený nástroj k těm podvodům. No jistě tam po korespondenční volba, kdo víte, kdo ten hlas poslal. No. Víte, hlasování je v český volební systém je geniální. U každého hlasovacího stolku v podstatě sedí komise. A tam jsou lidé z různých politických stran. A to nemůžete provázit, protože oni si to hlídají. To je úžasný systém, který nám funguje. Ale vidíte, jakmile se ti to nepopulární politici, které už nikdo nevolí, jak se chtějí udržet, tak chtějí vymyslet ten korespondenční. To je prostě katastrofa. A zase to dopadne tak, že víte, Roosevelt vždycky říkal, že ti lidé, kteří vytvářejí chudáky a nespokojení lidi, mají jediný cíl, vybudovat nějakou diktaturu. A to je přesně ten rozdíl. No. Já čekám na tu druhou pecku. No, ta druhá pecka, a ono to s tím souvisí. Podívejte se, k čemu slouží QR kódy. Jo? Víte, včera ukrajinští vysocí představitelé zveřejnili věc, ze které se člověku zvrací. A zároveň dokázali, že jsou to naprostí rasisti a fašisti. Takže, my jsme jmenovali, tak byl to Kuchta, to je bývalý náměstek ministra financí, a místopředseda nejvyšší rady Alexander Kornienko. Já to zveřejním někdy v průběhu noci nebo zítra ráno. Celý ten text, protože je velice zajímavý, a píše se v něm o tom, že od teďka je, že chudí jsou pro neukrajinští. To jsou neefektivní lidé, a proto chudí musí být posláni na frontu, aby státu neškodili. A naopak bohatí se stanou občany virtuálního města, které se jmenuje Diacity. Diacity jako Bůh. A pravděpodobně asi Diovo město. Já neznám ukrajinštinu tak dobře, abych mohl vědět, že Diacity, jako přeložil na angličtině, Diovo město, ale použil jako Diovo město, tak ti to budou, a bude jich obrovské množství, tak ti to budou podrobeni civilizovaným normám pro existenci společnosti. A vytahování těchto lidí z ekonomiky a jeho posíláním do nízkých zbytečných armádních pozic podkopává obrany schopnost Ukrajiny. Čili ukrajinská společnost se rozdělí pomocí QR kódu, protože když chcete být příslušníkem Diacity, tedy být ten bohatý s tím privilegiem nemuset jít bojovat, tak podívejte se, budete muset zaplatit, oni to mají v procentech, 9%, ale používají termín 14 500 hřiven měsíčně, to je 10 000 měsíčně. To leckdo si může dovolit i v České republice, 10 000. A dostanete QR kód, ty peníze pošlete Zelenskému a 45 dní dostanete QR kód. A kdyby vás kdokoliv chtěl zmobilizovat, tak jste příslušník Diacity. Nad člověk. A když nemáte QR kód, nemáte 10 000, jste chudák, lup s chudákem je to. A doslova se píše, že to je efektivní. Vidíte, to je rasismus, fašismus nejhrubšího zrna. No já myslím, že přesně takhle opravdu jako je to inspirováno tím nadčlověčenstvím. Je tady prostě nějaká skupina nadlidí, kteří budou vyňati z vojenské služby a z podobných nepříjemností, a chudáci
Tak. Šupy to na šupy to pesto. A podívejte se, ta hranice těch 10 000 korun převedu do češtiny, to si sami si můžete podívat, jestli máte 10 000 měsíčně, abyste svého, abyste sám, se jako muž, anebo svého syna, abyste vyplatili svůj, když nemáte, vidíte, podporuje Fiala Ukrajinu, to bude bažlo i tady. To, no to je stejný jako respondenční volby. Ono to vlastně už u nás je, jako to dělítko mezi těmi horními 10 000 a zbytkem ano, ale země. Takhle bude oficiální. Budete mít status příslušníka virtuálního města Diacity. Neuvěřitelné. A nebo budete obyčejný člověk, marš do ukrajinských zákopů. Já myslím, že se tím ovšem dostáváme už k tomu druhému tématu, o němž jsem dneska chtěl, abychom hovořili, a to je teda válka Západu proti Rusku na Ukrajině. Pojďme na to. No. Máte nějakou pecku novou kolem těch pecek, tak to už jsou menší pecky, protože ta pecka to bylo to Diacity, to je hrozný. Ale pojďme k tomu, a myslím, že k Belgorodu asi začneme. Tak já ano, spíš řeknu pecku, abyste viděli, co jsou, jak nebezpečí jsou ti zelení. To je nebezpečí, a ty jsou skoláni z Piatra. Takže Sebastian Schäfer, to je absolvent prestižního Fulbrightova stipendia, akorát na rozdíl od těch českých absolventů, kteří teda jako ten farský se dostali jenom na ty školy v Oregonu nebo tak, to je pro ten druhou třídu, tak tohle je expert, ten šel rovnou na Berkeley. Mm-hmm. Čili nejlevičáčtější z levicových univerzit amerických. Tak tenhle ten pán oznámil, že Putin musí okamžitě, ne Putin, Zelenský musí okamžitě dostat německé rakety Taurus s dostřelem 500 km, tedy do Moskvy, protože americká podpora už nebude, tak ho musí Němci vyzbrojit, aby tedy mohl střílet na ty ruská města těma raketama Taurus. Ten Sebastian Schäfer je velice zvláštní člověk, protože napsal dokonce dopis vaštním zbrojařům z Hard Metal Company, ve kterém je poděkoval, že už vyrábějí německá obrněná vozidla Marder ve Lvově, a zároveň vyzval, aby tam okamžitě začali vyrábět a opravovat tanky Leopard, protože neschopní Slováci furt dělají problémy a nechtějí to opravovat, a neschopní Poláci furt dělají problémy a nechtějí to opravovat. Takže se to má dělat ve Lvově. No, a on se tím ještě pochlubil, ten Schäfer, že se to tam teda opravuje. A jen co se pochlubil, tak ukrajinský národní hrdina generál Krivonos začal zuřit jako blázen, protože tam přiletěli kýžály na tu výrobu. A udělali z toho jo, paseku tam v tom Lvově. A to je zase velice zvláštní, když se podíváte, tak on je jakoby proruský, jo, ale zároveň veřejně na prášíka má ruská tajná SVR, aby to věděla veřejně, aby to napsal pátrat, kam to má poslat Putin. No a když se podíváte, kam on šel z toho Berkeley, tak šel studovat do Moskvy EHS, to je Moskevská ekonomická škola. Tak teď si můžete položit otázku, kdo ho tedy z toho Schäfera lépe získal na svou stranu. Ale je to velmi nebezpečný člověk, protože víte, rakety 500 km dostřelí do Moskvy. No. Putin řekl, že když poletí do ruská raketa, tak se nebude zkoumat, nebude čekat, jestli má konvenční nebo jadernou nálož, on se to nedá zjistit, automaticky bude jaderná. No a Putin má rakety, jsou Novator, se jmenuje, ty jsou nový, no a ty dostřelí 2 500 km, to nejsou ty Iskandery na 500, ale ty Novátory, ty už má ještě nedal do výzboje, ale už jsou vyvinutý, protože Američani taky vyvinuli. No a ti vyhladějí Berlín, do Prahy je to 1 400 km, do Berlína to mají o 100 km ještě míň, a i do Londýna, takže jako... To je pár minut. To je pár minut a máte to tady zpátky. A teď jako se podívejte na toho Zelenského, to je úplný a naprostý šílený terorista. Podívejte se, on vypálil na Bělgorod,
rakety, pravděpodobně americký, možná možná srbský a český. A možná ku podivu se mohli vyrábět i v Česku, protože ukrajinští důstojníci se chlubili. Přímo ti, co je obsluhují, že dostali české rakety z dostřelu 40 km. Takže Češi buď okopčili jediná 120 mm raketa z dostřelu 40 km, oficiálně je srbská. Takže buď jsme ji, protože Srbové jich vyrobili 35 000 kusů a někam je prodali, tak buď se to nějak vykoupilo, to se vždycky dá, protože Srbové by je tam oficiálně ty svý neposlali, ale když to prodáte, tak ztratíte kontrolu. A nebo samozřejmě máme nějaké špiony, ty to umějí vyšpionovat a to by se tady možná dalo vyrábět. Jenom jestli mohu, americké rakety to zřejmě jako bezprostředně nemohly být, protože Američané jsou jedním z těch, vlastně ti hlavní, kteří zatím nedodávají kyjevským nacistům ty rakety s tímhle delším dostřelem a pokud dodávají, tak s podmínkou, že nesmí být použity na ruské vnitrozemí. Tyhle rakety M26 střílejí Američani z Himarsu a jejich klony, takže se používají. Akorát, že na Slovensku vymysleli, že na český vampír se sundá nástavba, hodí se tam slovenská nástavba a ta umí střílet ty americký M26. To je oficiální. Jo, ne, já se na to ptám jenom proto, že při té neslíchané ostudě, kdy náš kindr ministr zahraničí Lipavský odmítl přijít na zasedání Rady bezpečnosti, která projednávala ten útok na Belgorod. Vy nám asi ještě řeknete, proč to tak bylo. A jestli jsem dobře četl to vyjádření ruského zástupce v té Radě bezpečnosti, tak on tam právě říká, že byly použity české rakety proto, aby se vyhnuli Američané tomu, že tam bude jejich raketa a že nějaká část těch nácků ukrajinských přešla hranice a stříleli z ruského území na ten Belgorod. No, to je velice složitý. Podívejte se, vampír je velice dobře odolný raketomet. Špatně by se ničeho dronama. Je velice rychlej. Tatravky jsou vynikající. Ale ty české rakety dostřelili 20,5 km. Takže by museli 17 km proniknout do ruského území. O tam tuto odpálit. A teď, jestli se jim to podařilo, tak Putin brzo se sadí nějaký generály, protože to už se Ukrajincům párkrát to poskoušeli, jsou tam různé betonové zábrany, všechno, ale dá se lecos. Ukrajinci jsou velice schopní záškodníci, oni tuhle malou válku tu oni mají. Takže to je jedna možnost, jak to mohli udělat. A druhá možnost je, že tak jak říkají ti ukrajinští důstojníci, tam byly ty rakety 40 s dostřelem 40 km, to by jim stačilo, pač to vzdálenost je 36 km do středu Bělgorodu. Takže v tom případě museli použít ty srbské rakety, nebo kopie těch srbských raket, anebo americké rakety. Mm-hmm. Ale v tom případě by se na Slovensku ten systém musel předělat. A sami ukrajinští důstojníci už na podzim 2022 se chlubili a ukazovali, že ty české raketomety, co dostali, mají dostřel raket a má 40 km. Mm-hmm. A to je záležitost loňského listopadu. Ne, před loňského listopadu, kdy se ještě na žádný Belgorod nestřílel. Samozřejmě Američané nebudou chtít, aby se těmhle raketama střílelo po Rusku, protože to může potom přiletět něco na ně. Víte, když válčili Američané s Vietnamcema, tak Rusové také nedodali Vietnamcům rakety, které by trefovaly americké území. To je taková, to jsou takové různé věci, kdy ty velmoci mezi sebou se pošťuchují, takzvaně vyhlašují si tyhle ty všemožné války kde, a podobně, ale odsud pocud. A jak se k tomu, Bělgorod je velice zajímavý, protože ukazuje, jaké je, že Putin je válečník, než to Zelenský je jenom terorista. Podívejte se, Putin poslední údaj, který provedl, tak provedl na závody a sem tam někde něco spadne do města. No to taky je. Ale vždycky. A vždycky útočí většinou v noci, když minule se už nasral, útočil ráno.
Ale útočí proti, většinou proti vojenským cílům. Samozřejmě Západ vám nikdy, tady ty média vám nikdy neukážou, kam to spadlo, to ani Ukrajinci. Ale podívejme se na to, kam útočil Zelenský. Zelenský útočil na prostředek města ve 4 hodiny odpoledne, takže za prvé, v prostředku města nic není. Není tam ani ten nejmenší vojenský objekt. Samozřejmě je tam radnice, tak to je politický cíl, to by se dalo. Ale hlavně ve 4 hodiny odpoledne je tam nejvíce listů dětí ze školy, všechno. Jo, rozumíte tomu, to střílíte na místo soustředění civilistů. Teď střílíte raketama, které jsou nepřesné, pokud používali vlastní ukrajinské verze, tak ty jsou nepřesné ani ty české, takže střílíte na plochu. To je klasický terorismus. A přitom, já vám vysvětlím, mě to samozřejmě zajímalo, kdyby Zelenský nebyl terorista a chtěl Putinovi vyřídit ekonomiku, tak jak to dělá Putin na válečnou výrobu. Prostě v Bělogorodu jsou 4 obrovské podniky, které jsou pro Rusko mimořádně důležité. První je výrobce jaderné energetiky, ten vyrábí ty vysokotlaké trubky, kotle, všechno pro jaderné elektrárny, je to hlavní výrobce. A jak víte, Putin buduje po celém světě teď ty jaderné elektrárny svoje, i v Rusku. A teď mu Zelenský vypálil výrobu. Putin bude řádit. Druhý problém. Druhý obrovský závod vyrábí 300 kusů obrovských vrtacích souprav, které se používají k těžbě hornin po celém světě. Vozí se to Afganistán, Kazachstán, Uzbekistán, Afrika, Indie, Čína. To je prostě obrovský. No to by řádilo takových zemí. Představte si, to už máte naplánováno. Teď Západ potřebuje ty horniny a teď vypálí. Vidíte důvod, proč nestřílel? No protože zastavil by západní top, odkud se to bude z Afriky. Jo? Potom jsou tam obrovský závod na výrobu kombajnů. No, Zelenský si moc stěžuje, že mu Putin sklízí pole. No, aby mu Putin mohl sklízet pole, tedy ti, co tam žijou, tak museli na to dostat ruský kombajny, pač ti ukrajinský jim odvezli. A nebo byli zničeni. No, ale Zelenský, který furt má něco, tak mu nezničí ani výrobu kombajnů. Řekněte mi, na co teda útočili Rusové tam? Tak ty útočili na zajímavý podnik. Je tam podnik, v Kyjevě útočili na opravnu kolových obrněných vozidel. Jenom na mém webu Michala Petekom, na našem webu Michala Petekom, je teďko, právě jsou tam všechny ty cíle vyjmenované. Protože ty jména jsou složitý, to je nějaký Upperbrand Pom a jasně, tak dále. To takže výrobu kolových transportérů, zbraní, legitimní vojenský cíl. Potom útočili na podnik, si pamatuju, Quasar, tak ten vyrábí naváděcí čipy do všelijakých dronů a všech těch ostatních věcí. A potom útočili na jednu zajímavou továrnu. Oni jsou velký, to máte vždycky desítky hektarů, to nejsou zase malé továrny. Na jednu továrnu, ve které ve spolupráci s českou firmou Tatra se vyrábí systém. Nevím, je tam přesný název, jak se ten systém jmenuje, ale používá se k raketám Neptun, který je to naváděcí systém, je to Tatrovka, na který je radar a naváděcí systém na rakety. A těma raketama třeba zlikvidovali ten křižník, tu Moskvu. Takže tohle to útočil v Kyjevě. V tom Lvově teda vypálil v den Bandery, tam vypálil to Univerzitu Bandery a památníky Šuškeviče. To je existence, ten Šuškevič, to je naprostá existence. Podívejte se, den předtím, než nás obsazovali Němci, tak zorganizoval záškodnické akce proti československé armádě. No. Tak to jako na dlouhodobý nacista, potom řídil pogrom, nebo účastnil se pogromu ve Lvově, pak velel vyhlazovacím komandům Bělorusku, který tam likvidovali Bělorusy, ty si to odsahli nejvíc, a na konci potom vymyslel a řídil ten pogrom na Volyni, tak mu vypálil muzeum a ještě mu vypálil teda to místo, kde univerzitu budovu, ve které se učil ten Bandera. A pak tam vypálil ten závod na tu výrobu těch tanků a všeho. Jo, takže tanků. Tam jsou ty leopardy?
Tam, no ten šafař říkal, že tam mají být, zatím tam měly být jenom ty mádry, tak už to asi nebude. A tak ono, oni to už vypálili u sebe několikrát, oni to vždycky ukrajinci opraví, pošlou tam noví lidi a zase přiletí nová raketa. Jasně, jasně. Ale vidíte, Putin trefuje hlavně vojenský cíle, dělá to v noci. Jo, to je jako válka je hnusná, ale je to legitimní, z hlediska mezinárodního práva je to legitimní cíl. Já bych řekl, že pro nás je docela podstatné, že vlastně teď nedávno v tom rozhovoru v té nemocnici Putin vlastně poprvé řekl, my nebojujeme s Ukrajinci, my bojujeme se Západem. No hlavně řekl, že mě silky pizza. To je u Putina velmi nejasný, já to přeložím do češtiny. Mně se vaří krev po tom Bělgorodu. Takže u Putina je velmi netradiční, aby vyjadřoval své pocity, ještě takhle veřejně svůj vztek. A kdo zná Putina, ví, že Putin to že Putinovi se krev nevaří. Jemu se vaří mozek, ale když řekne, že se mu vaří krev, tak říká pozor. Jo, a ten útok na pozor Bělgorodu byl velký, ale zase opět šel proti vojenským cílům. Ano, já jenom vlastně poznámku, neměli bychom vlastně na to zapomenout v tom výčtu těchto věcí. Na začátku roku všiml jsem si, že opět média stišují hlas kolem vraždění civilistů Izraelem v pásmu Gazy a teď už dokonce i v Libanonu. Už i tam zaútočili. Jak vy se koukáte na to, že se otestoval nápad odsunu milionů Palestinců do Konga, nebo jak jsme se teď dozvěděli, i do Evropské unie, dokonce některý jeden velmi loajální Čech už se ozval na sociální síti, že by to přece nic neznamenalo, 2 miliony Palestinců, to by Evropská unie spolkla. Tak někdo mohl se ten palestinsko-izraelský konflikt vyřešit. Ono. 2 miliony lidí nemůže žít v Gaze, oni se tam nevejdou, obzvlášť, když je to teď celý rozbouraný, podívejte se, my nemáme peníze na obnovu Ukrajiny, oni nejsou peníze na obnovu české ekonomiky, to je jednodušší. A teď Arabové jsou bohatší, ale oni nám to naučtujou v naftě a ve všem ostatním. Takže tady ten problém se musí nějak vyřešit a všichni běhají, vymýšlejí různý nápady a ten je jediný. Musí pryč, ale Arabové nechtějí, já když budu citovat Al-Sisi, egyptského prezidenta, tak on nechce tyhle radikály. Oni Arabové v Egyptě i tak dále, v Jordánsku, mají už těch, chápete to, oni vás vyženou, tak jste radikální, to je normální. Ale přece musí pryč, to dokonce i Američané říkají, že vlastně to nepřichází v úvahu, protože ale tak Američané vědí, že oni nemůžou jen tak pět, protože v Turánu celý svět exploduje, celý arabský svět. No. A to je v prdeli, v Turánu Indonésie, která ještě se drží tak na půl cesty, tak se postaví proti USA a celý systém přepravy zboží je vyřízený. A podívejte se, 108, jestli si to dobře pamatuju, tak 108 útoků dronama. Jenom v Iráku a Syrii. A Američani, když na to naházeli bomby tam nějaký vesnice, tak zjistili, že čím víc bomb naházejí, tím víc se střílejí. Jako dron je úžasná věc pro všechny tyhle povstalce, ty to můžou metat. Američani se chlubí, tak akorát v českém tisku se dozvíte akorát, že se střelili drony. No, ale že už tam zase trefili loď, to už se tady nedozvíte. To se nedá, podívejte se, Burkhardt, šéf francouzského generálního štábu, generál, řekl, že prostě sestřelovat dron za 20 tisíc a raketou za milion si nemůžeme dovolit, to prostě nefunguje. Takže buď vymyslíte jiný způsob, který zatím nikdo nevymyslel, anebo na to zapomeňte a koukejte udělat mír. To si prostě nedá, ten dron si smontujete na kolenou, pošlete jich 10, vy na to a máte po rozpočtu. To je jako... Takže Američané se bojí, jim se celý svět rozpadá a jejich ekonomika na tom není dobře.
ty se zadlužují jako blázniví, jo, a jsou závislí, a všech nikdo neví, co bude. A Evropa, která dodávala USA spousty zboží, už ho dodávat nebude, protože si přečtěte na parlamentních listech článek Ivana Hochmana, bývalýho chartisty, kdo vidí, tady prostě ti šílení zelení, ti absolventi těch Berkeley univerzity, no. Ty tady likvidujou ekonomiku jako blázniví. A víte, tomu Bruselu to vyhovuje, protože čím když zkrachuje otravská huť, tak se doveze železo. Většinou od Putina nebo z Číny. Ale když se vyrobí to železo v České republice, tak daně jsou České republiky a clo se neplatí. Ale když se doveze, tak se neplatí daně, víceméně, ale clo. Ale to clo je určené na výživu Bruselu. Bruselských úředníků. A bruselský úředníci před Vánocema poslali, že je třeba 1,6 miliardičky přidat na úředníky, pač už zas mají málo. Ano. Jo? A to jste u toho. A tak vidíte, že prostě Brusel těm eurokratům, těm absolventům těch různých škol, těm vyhovuje systém, kdy se nic nevyrábí, všechno dováží, protože oni bohatou. Ano. Dovozci různý šmejdi si na tom přidají. Je to neuvěřitelný. Teďko tady ten Jan Dejsek Berčel, ten z toho svazu těch zemědělců, ten Berčel, že český zemědělec obyčejný už prodělává 20 korun na každý 100 koruně, za kterou vypěstuje obilí. Prodělává. Fiala se tomu směje a ještě chce, aby bylo hůz. A víte, co udělal, aby myslel Brusel? Si budete spát. Zahájil dovoz, obrovský dovoz ruského obilí. To je úžasné. Takže, a víte, co řekli Fialovi vládní odborníci? Že ti zemědělci prodělávají ne proto, že se dováží ukrajinský obilí, ale protože je nadúroda letos v Evropě. A protože je nadúroda letos v Evropě, tak Brusel vyslal lodě do Ruska. On je vyslal tedy i do Brazílie. To je takové zajímavé, protože s tou chce udělat kšefty. Zase Němci chtějí udělat obrovský kšefty, že jim dodají spoustu zboží. A tak na výměnu, tak jako na výměnu. A další lodě poslal do Turecka, to je taky velmi zvláštní, protože Turci, aby měli obilí, tak ho museli dovážet z Ruska. Takže to turecké obilí, to je jenom... Ale vrcholem všeho je, že si představte, že Fiala tady tvrdí, že ukrajinský obilí, ač je nekvalitní a tak dále, se musí dovážet, protože podporujeme Ukrajinu. A teď je sticha, když se víte, co dělají v západní Evropě s tím úplným krmě, s tím prasata, kůzata, a to potom likvidují zase zemědělce. No ale samozřejmě my jsme vyváželi obilí, na tom byla Evropská unie postavena. No a teď nemůžeme, protože tam je teďko Putinovo obilí. A zase jsme u toho Bělgorodu, podívejte se, ten Zelensky se neodváží vypálit tu továrnu na ty Putinovy kombajny. Na proč? To by se asi v Bruselu rozčilovali. Co děláš? Potřebujeme ruský obilí? Jasně. To je biznis. Jako. Vidíte se, Rusové jsou dneska největším dodavatelem plynu LNG do Evropské unie. Druhým. Vytlačují Američany. Katar. Po všech těch sankcích. Sankcích. Jejich jenom o 40% se to zvedlo za poslední měsíc. Jo, takže my místo plynového levného plynu teď máme drahý ruský plyn a vytlačuje se to Ameriko a Fiala je spokojený. No, já bych to snad to dnešní povídání zakončil tím, že očekávají se mrazy, docela velké mrazy, že přijdou. Jsem tedy zvědav, kolik ubyde ze zásobníků plynu a kde ho dokoupíme. V Rusku. Přesně. V Rusku. Přesně. A protože náš dovoz ruské ropy i plynu roste stejně tak jako v té Unii, samozřejmě ne tolik třeba jako ve Španělsku, které už bere v podstatě všechno. Španělé, Francouzi, ty už berou půlku. Čili já se tím chci dostat jakoby k té závěrečné... Moment, já ještě řeknu poslední. Já bych si to představili. Evropská unie je už největším odběratelem. Jsme překročili Čínu i Japonskou továrnu v plynu. Z Ruska. No. Jo, prosím si. Já tím vlastně mířím jenom k jediné věci. My se na začátku roku tady
snažíme trošku zmapovat ty trendy, které jsou, a ono to vlastně vypadá všechno jenom jako příšerná, šmírácká komedie se špatnými herci, kteří hrajou špatný kus, ale současně nás tím, nás, diváky, táhnou do propasti. Je to tak? Proto musíte chodit k volbám a volit ty politiky, kteří jsou prověřený létama, že prostě jsou bojoví za vaše hodnoty. Jako nemůže si nikdo stěžovat, prostě volby dopadly, jak volby dopadly, zvolili se lidé, samozřejmě klamali, ale nesmíte opakovat chybu. Říkám, a hlavně, podívejte se, musíte se stát politikama, to já říkám všem, musíte vstoupit do té politiky a vytlačit ty neschopný jak ušaný. Já bych to skoro nechtěl obrátit na vás, protože rád bych vás viděl v politice. Ne, ale ne, já jsem bývalý politický pracovník a myslím si, že bývalí komunisti elití nemají co v politice dělat, jako rozhodně, rozhodně tam nemají. Já bych vás tam docela rád viděl. Nicméně, vážení a milí, doufám, že vás nesklamalo naše první novoroční povídání s panem Svatošem. My se jistě brzy sejdeme, protože ty věci, ty události nejen na ukrajinské frontě ve válce západu proti Rusku se budou v zimě asi velmi dramaticky dál vyvíjet, ale vyvíjet se bude to na všech stranách. Já bych vám chtěl moc poděkovat, že jste zase mezi nás přišel, a už se teď těším, až to bude příště. Tak já chci poděkovat všem, kteří to vydrželi, ten můj hlas, a děkuji fantastickému protiproudu za ten fantastický pořad, protože jsem spoustu fantastických hostů. Děkuji. Děkuji. Hlavně prostě je to nezávislé, necenzurované a nepoplatné žádné ideologii. Přesně tak. Moc vám děkujem, vážení a milí. My se uvidíme vlastně už docela brzo, protože pokud se nestane nic nepředpokládaného, a já doufám, že ne, tak budeme vysílat v sobotu pořad Alfa a Omega, velmi zvláštní a zajímavý, a především v pondělí se potkáme na naší pravidelné tea party v přímém přenosu, tak už se na vás moc těším. Mějte se zatím krásně a buďte dál nepodvolení. Na shledanou. Když na svůj dom miliony, všichni proti větru, proti proudu postoupíme o 100 kilometrů.